Já vás vítám, milí posluchači. Je středa 8.11.2023 a my se podíváme na nějaké zprávy z Itálie. Speciálně tedy se to téma bude týkat opět migrantů, a potom se podíváme, pustíme si něco z České republiky, jen tak, aby jsme byli v obraze. Takže začínáme. A já bych vám nejdříve řekla takovou tu tvrdou realitu z Itálie, protože spousta lidí stále říká, co se týče nelegálních migrantů a vůbec migrantů, jako takových, co se týče muslimů, že jich přece zase tolik není a tak dále, ale není to opravdu pravda. a... O tomto svědčí v Itálii město, které se jmenuje Monfalcone. Ano, takže já vám zde přečtu článek, který vyšel 2.11.2023, a samozřejmě tam jsou svědectví starostky toho města. Takže tady je vlastně nadpis a říká se imám mi řekl nebo říká to ta starostka přímo imám mi řekl obsadíme město jsme tu abychom vás nahradili v Monfalcone kde je každý třetí občan muslim vyšli do ulic proti Izraeli toto je svědectví starostky jak říkám je to z 2. listopadu Monfalcone je malé město ve Friuli, Venecia, Giulia s téměř 30 tisíci obyvateli, které je většině známé jako domov hlavních italských loděnic. To město ano, velice známe Monfalcone. Již několik let se však dostává do novinových titulků nejen pro svou důležitost jako průmyslové centrum v severní Itálii, ale i pro další zvláštní faktor. Mezi 29 635 obyvateli Friulského města je 33 muslimů. Ano, slyšeli jste dobře. 33% muslimů v jednom městě. Důvod je jasný. Stavba lodí vyžaduje ruce o dané tvrdé práci a mnozí pracovníci jsou tedy cizinci. Soužití bez ohledu na to, co se v posledních dnech říká nebo co říkají mučedníci z Palestíny a Hamásu na italských a evropských náměstích, je komplikované, tedy již před tímto konfliktem, vlastně pořád. Vypráví o tom starostka Monfalcone, členka ligy Anna Maria Čizint. Je to proces islamizace, říká, který probíhá už léta, prohlašuje pro deník Libero. A minulý pátek, tady se mluví o 27.10.2023, bylo dosaženo vrcholu. V centru Monfalcone se shromáždilo asi 150 lidí, kteří křičeli Allah Akbar, přáli Izraeli smrt a chválili osvobození Palestíny. Důvod, proč islámská komunita vyšla do ulic, lze podle starostky Přičíst k rozhodnutí městské zprávy vyvěsit na radnici izraelskou vlajku. Některá data mohou pomoci pochopit tento jev. Z přibližně 30 tisíci obyvatel je 7 tisíc muslimů. Až 65 studentů ve školách jsou muslimové a ze šesti tisíc žen, které doprovázely své manžely, pracuje jich jen sedm. Před několika lety, vysvětluje starostka Čizint, i mám naprosto jasně, upřímně přiznal, obsadíme město, nemáme zájem o integraci, jsme tu, Abychom vás nahradili. Nejen to, kvůli fenoménu rodinných sloučení ve městě nyní chodí ženy kompletně zahalené, to znamená Burka nebo Nikab. Jakmile 14 leté dívky dosáhnou pohlavní dospělosti, jsou poslány do svých zemí původu, aby se vdali. Sama jsem zachránila čtyři malé holčičky, které měly být donuceny k manželství. Jedna měla řezné rány na hlavě, říká tedy starostka Čizint. Scény obyčejného šílenství, nepřijatelné v sekulárním státě jako je ten náš tedy Itálie starostka však nehodlá nečině přihlížet znovu v deníku Libero prohlásila že na konci listopadu předloží městské radě opatření které bude sankcionovat ty kdo nosí kompletní zahalení dále v kulturních centrech bude povinné mluvit italsky, tedy nepovolené mešity. Rozhodně ji nezastaví výhrušky i máma. Odvaha jí nechybí. Takže to je jedno svědectví, jeden článek, který vyšel 2. listopadu v Itálii. Takže jak vidíte, ono to není jen tak sluníčkáři absolutně jsou mimo mísu, protože stále zde nějaké nevládní organizace a nějaký dobroláskaři šílí, když vidí, jak se někde nějaká loďka přibližuje, div se Tamhle nekonají oslavy, že zase někdo jede. A jak to pak dopadá? Nelegální migrace, problémy, nevíme, kdo jsou, co jsou zač. A v této době to je opravdu neskutečné, jak někteří lidé jsou totálně, když to tak řeknu, hloupí a sami proti sobě. A další důležitá věc, která se v Itálii stala, je z 6. listopadu 2023 a jedná se o dohodu s Tyranou. Prakticky Itálie pošle migranty do Albánie. Samozřejmě toto je nádherný nadpis, zase úplně tak jednoduché to není, ale já se vám to pokusím nějakým způsobem přiblížit. Mám tady před sebou dva články, jeden právě z toho 6. listopadu a další hned den poté. Takže začneme samozřejmě tím prvním, 6. listopadu 2023. Inovativní řešení. Albánie a Itálie po dnešní schůzce Giorgi Meloni a Edi Rámy podepsali protokol který umožní přesun některých migrantů zachráněných na otevřeném moři do Tyrany, tedy do Albánie. Dohoda, která obohacuje historické přátelství, raduje se Melony na tiskové konferenci strategické partnerství, které je již v aktivní v mnoha otázkách a které je nyní obohaceno o spolupráci na řízení toku migrantů z Afriky. Podstata je následující. Itálie postaví v Albánii dvě nové struktury, kam se od jara 2024 převede část migrantů, kteří směřovali na naše pobřeží, říká Meloni, takže tedy ti, kteří přijíždí do Itálie pakt se týká migrantů zachráněných na moři italskými úřady a nikoli nevládními organizacemi s výjimkou nezletilých, těhotných žen a zranitelných osob. Hovoříme o takzvaných nových přistáních, nikoli tedy o těch, která již připlouvají na pobřeží Itálie. Struktury budou schopny pojmout až 3000 lidí, kteří zůstanou v centru po dobu nezbytnou k vyřízení žádosti o azyl, vysvětlila Melony na tiskové konferenci. Uvážíme-li, že žádosti by měly být vyřízeny do 28 dnů, je premiérka přesvědčena, že roční měsíční tok by mohl dosáhnout až 36 tisíc střídajících se lidí. Systém bude fungovat takto. Migranty zachráněné italskými loděmi odvezou lodě Guardia di Finanza, tedy finanční stráž a pobřežní stráže do přístavu Schengen. Zde se Itálie postará o procedury vylodění a identifikace, kde vytvoří první přijímací a screeningové centrum. Dále bude v Giaderu na severozápadě Albánie vytvořená modelová struktura CPR pro všechny následné relevantní postupy. Albánie bude spolupracovat na externím dohledu nad zařízeními. Itálie není první zemí, která předpokládá tento externí nebo toto externí řešení řízení migračních toků. Spojené království a Rakousko uvažují o něčem podobném, tedy také zůstat v Evropě. Jsem velice spokojená s odvedenou prací. Považuji to za dohodu s evropským rozsahem a ukazuje to, že můžeme spolupracovat na řízení migračních toků v rozsahu 360 stupňů a dokážeme to s těmi národy, které jsou evropské, řekla Melony. Dnešní dohoda s Albánií je inovativním řešením, které ukazuje, že z přátelství a spolupráce mohou vzejít nové nápady. Věřím, že zítra se také může stát příkladem a vzorem pro další dohody o spolupráci tohoto typu. Cíl je jednoduchý – bojovat proti obchodování s lidmi, zabránit vylodění a přivítat ty, kteří mají právo na ochranu. I Edi který letos v létě hostil italskou premiérku na dovolené a chválil její schopnosti, řekl, že je spokojený. Nemohli jsme uzavřít tuto dohodu s žádným jiným státem EU, řekl albánský premiér. Nemyslím si, že v příštích několika letech budeme schopni splatit dluh vůči Itálii, italskému lidu, italským institucím za to, co pro nás udělali od prvního dne, kdy jsme dorazili na tuto stranu moře. Najít útočiště, uniknout z pekla představit si lepší život. Tento dluh nelze splatit. Pokud Itálie volá Albánii, tak Albánie je tu. Takže toto řekl Edi Rama a já jenom připomenu, že v jistých letech opravdu byl obrovský exodus z Albánie do Itálie, takže On myslí na tuto dobu a ty slova právě patří k tomuto fenomenu, který je již tedy minulostí. No a máme zde další článek, který vyšel hned druhý den po této, dá se říct, tiskové zprávě, která byla dána toho šestého. A tento článek je tedy ze 7. listopadu, napsalo Giuseppe De Lorenzo. A máme tady titulek Migranti v Albánii, past je již připravena. Útok právníků začíná, nezákonné zadržování, v tyraně ne CPR, ale centrum jako pocálov a tak dále. Takže to byly takové ty titulky a podtitulky. Takže jdeme na ten článek. Nebyl ani čas vyjasnit si kontury, než už padla dohoda mezi Itálií a Albánií o nakládání s migranty. Od opozice, která křičí o italském Guantanámu, to znamená italská levice, protože tady opravdu jako proeuropejci, že jo, progresivní levice a tak dále, takže ty jsou všichni prostě na jedné lodi. A z pokrokových novin již v první línii se křičí tedy proti albánské záchraně za přesun 39 000 migrantů do Tyrany. Od nevládních organizací, které se obávají institucionalizace deportace. A italská judikatura je již dlouhou dobu přesvědčena o profilech nelegitimnosti, když je protokol stále pouze v počátečních fázích a bude zapotřebí všech potřebných dekretů, aby byl funkční. Jak funguje dohoda mezi Itálií a Albánií, jak to napsal tedy tento novinář De Lorenzo v tomto článku 7. listopadu. Samotný plán, který vypracovali Georgia Meloni a Edi Rama, je docela jednoduchý. Albánie je umožní Itálii vybudovat na svém území dvě počáteční přijímací střediska, kam mohou být současně převedeny až tři tisíce migrantů. Nebudou ani CPR, ani uprchliským střediskem, jako Lady Sumahoro, tady se mluví o manželce a vlastně i tchýni, eh, politika a původem z Afriky Sumahoro, eh, kteří měli tyto centra pro migranty a prakticky inkasovali peníze a Lady Sumahoro na to, za to nakupovala kabelky a šperky, nemovitosti a prakticky jim svěření migranti bydleli v takových jakoby... Něco jako bidonville, prostě šílený podmínka a tak dále. Takže tady tento, tento příklad, jak vysvětlil ministr Piantedosi, tedy ministr vnitra. Dvě struktury jako modika po vytvořené Kutrovským dekretem, o tom jsme mluvili, Kutro, kde je možné zadržovat lidi s ustanovením potvrzeným soudně po dobu nezbytnou k provedení. Identifikace a řízení o žádosti o azyl osob přicházejících nebo pocházejících z bezpečných zemí. První bude postavena v přístavu. Schengen, kde se Itálie na své náklady postará o veškeré postupy vylodění a identifikace? Druhý bude místo toho udělán v Gjiaderu na severozápadě Albánie pro všechny následné procedury až do případné repatriace. Italští pracovníci našich policejních sil a našich azylových komisí budou působit ve Střediscích, která budou mít italskou jurisdikci a budou mít extrateritoriální status. Takže toto je další zpráva specifická. Albánie však bude spolupracovat na vnějším dohledu nad stavbami ti, kteří skončí v tyraně, nebudou ani migranti, kteří již přistáli v Itálii, ani ti, kteří nezávisle dorazí na italská pobřeží. Pouze ty, které během operace SAR zachytili nebo zachytí hlídkové čluny pobřežní stráže, námořnictva nebo finanční policie. Z překládky jsou rovněž vyloučeny těhotné ženy, děti a zranitelné osoby. A zde je další podtitulek: Opatrnost EU. Vládní v uvozovkách překvapivý krok nepřichází jako blesk z čistého nebe, především proto, že podobná opatření provádějí i další evropské státy. Počínaje Spojeným královstvím, ale také proto, že Paláco Kidži před oznámením tisku informoval Evropskou unii. Bez ohledu na to, co říkají dnešní noviny, podle nich Brusel dal Řím pod pohled. To je citace z. Deníku a republika, takže to je naprosto, řekněme, deník směřující na levo. Ve skutečnosti, dnes mluvčí komise Anita Hyperová, tedy 7.11., uvedla, že v tuto chvíli bez podrobnosti EU to nehodlá komentovat, jen Jedno upřesnění. Dohoda se zdá být jiná než ta, kterou podepsalo Spojené království a Ruanda. V každém případě bude komise brzy vyzvána, aby vyhodnotila italsko-albánský protokol. Už jen kvůli otázce, kterou přednesl Brando Benifei, vedoucí delegace PD, tedy Partito Democratico, demokratická strana, takže levice, progresivisti a tak dále, v Evropském parlamentu přesvědčený, že dohoda by mohla předvídat hypotézu kolektivního odmítnutí podobnou té, kterou zjistil Evropský soud pro lidská práva v případu Hirši a další proti Itálii. Strach dnes dílí také Graciano del Rio, který však zachycuje zásadní věc soudnictví, k zastavení všeho bude stačit odvolání a rozhodnutí italského soudu schrnuje. A máme zde další podtitulek, tedy sekce Soudci a právníci. Protože historie učí, že rozhodnutí přijatá vládami na téma imigrace se často střetávají z rozsudky soudců. No a jako, jako takovej příklad, zde právě například cituje, že. Soudce ve Florenci zamítl repatriaci migranta do Tuniska, podle kterého musí dostat azyl i teroristé. Jo, tohle je jeden soudce, nebo pak tady máme další případ Jolanda Postoliko, to je soudkyně, která vlastně soudí Salviniho a která byla vlastně s migrantama v ulicích a tam byla i Antifa a tak dále a kde prostě protestovali prakticky proti Salvínimu, takže to jako je samozřejmě naprosto neskutečný, že potom tito lidé právě mají tu moc jakoby rozhodovat. No, nicméně, pokud jak objasnil Piantedózy, budou tato dvě centra v Albánii strukturami jako pod Modika, kde je k zadržování migrantů potřebné ustanovení ověřené soudcem. Spontánně vyvstává otázka, máme očekávat, že se ocitneme zase na začátku. Zatím není jasné, který soud by byl odpovědný za rozhodování, ale pokud by byl v Katánii více než jeden důstojník, eh, definoval vlastně vládní nařízení jako nelegitimní, čímž by osvobodili Tunisany, kteří přistali na Lampedůze, co by se tedy mohlo stát se zadržením v cizí zemi? Jedna věc je jistá: pro imigrantská združení zahájí příval, odvolání a výsledek, jako vždy, není v žádném případě daný. Takže mezi tím právníci šílí pro Fulvia Vasála, paleologa, profesora zilového práva v Palermu, albánský plán nemá žádný právní základ. Luca Mazera, profesor trestního práva v Breši a člen Asociace pro právní studia imigrace, si myslí totéž zadržování migrantů v Albánii je nesloučitelné s naší ústavou. Nemá smysl zkoumat důvody, alespoň zde. Jde o právní technické záležitosti, což však vyvažuje názor emeritního prezidenta ústavního soudu Cesare Mirabelliho. V přechodné nouzové situaci je možné postupovat v tomto smyslu, říká protiskovou agenturu Ankronos. Nejde o odsun nebo odklon, ale o přemístění. Jehož cílem je poskytnout dočasné ubytování, zkrátka proveditelné. Otázka zní: Soudci vyzvali k přijetí opatření, které z těchto dvou verzí dají za pravdu. Takže toto je článek ze včerejška, ze 7. listopadu, takže vidíte, zde se rýsuje nějaké jakési opatření a samozřejmě jurisdikce nebo speciálně tedy ti sluníčkáři, protože v Itálii samozřejmě. Levičáci a progresivisté, tady se to dá všechno schrnout do jednoho, jelikož všichni jsou sluníčkáři, tak ti samozřejmě okamžitě se ozývají, že se koná bezpráví. Asi zřejmě nemají informace o tom, jak to chodí v městě Monfalcone, o kterém jsme mluvili na začátku tohoto pořadu. To jsem samozřejmě řekla s nadsázkou. No a podíváme se také, jako vždycky, na tabulku, kterou publikovalo Ministerstvo vnitra Itálie a týká se samozřejmě čísel, statistiky, co se týče migrantů, kteří připluli přes moře. Takže. Od 1. ledna 2023 do 8. listopadu ráno 2023 připlulo do Itálie 145 883 migrantů. Minulý rok to bylo za stejné období 89 183 a předloni, tedy v roce 2021, to bylo 56 466. Takže můžeme se podívat na graf. Tento měsíc připlulo nelegální cestou po moři celkem 1798 osob, tedy do 8.11. od 1. 11. do 8.11. Minulý měsíc za celý měsíc to bylo 10 264. Připomenu, že tento měsíc speciálně bylo opravdu špatné počasí, takže to samozřejmě na to mělo velký vliv. No a co se týče tedy situace v České republice, tak nejdříve bych vám přečetla něco z parlamentních listů. A zde jsem si vybrala článek, který vyšel v parlamentních listech včera 7.11.2023. A je to rozhovor s lékařem, poslancem SPD Vladimírem Zlínským. Takže ten titulek zní asi čekají, až začnou lidé umírat po válkovi, bude třeba na ministerstvu supermana. Obává se lékař a poslanec Zlínský. Je zde perex, asi se čeká na to, až začnou umírat první lidé pro nedostatek léčiv nebo personálu. Vychovat plnohodnotného lékaře trvá včetně studia 12 let poslanec SPD lékař Vladimír Zlínský se vyjádřil zřetelně a jasně k situaci českého zdravotnictví, kde řešení už zavání kvadraturou kruhu. Poznamenal také podrobnosti o reakcích vědecké komunity a astronomických cifrách za terapie. V poslanecké sněmovně jste vystoupil 20. října s tím, že se na vás obracejí lékaři, které vyslovují hypotézy o následcích vakcinace a absolvování covidu. Podle vás by se mělo vyhodnotit, jak bylo efektivní nošení roušek a do jaké míry lockdowny. Myslíte si, že se tím bude někdo zabývat? Konec konců moc času koalice nemá. Dobrovolně řešit tuto problematiku koalice asi nebude, odpovídá poslanec Zlínský. Jinak už by avizovala, že se tím zabývá nebo bude zabývat. Není to ale jenom záležitost naší vlády, ale celosvětový problém. A jak pozorujeme, tato vláda servilně dělá přesně to, co je požadováno jejich dirigenty z EU a USA ten podivný klid je zneklidňující a nákupy a aplikace nových protikovidových mRNA vakcín jenom dokreslují situaci. Za sebe mohu slíbit, že pokud budu mít moc to ovlivnit ze své pozice, tak se tím budu zabývat. Začátkem mých snah bude seminář, který na toto téma pořádám na půdě poslanecké sněmovny dne 20.11.2023, který má diskuzi o analýze proti covidových opatření zahájit. Přihlásit se může každý zájemce. Digitální očkovací certifikát narušil společnost a její kohezi. Myslíte si, že do budoucna se mohou podobné certifikáty dál zavádět? Zní další otázka. Orgány EU a WHO hodnotí digitální očkovací certifikát jako úspěch a cestu hodnou následování. Na toto je třeba. Podle nich navázat a dále vše rozvinout, a to hlavně prostřednictvím digitalizace společnosti a zpracováním těchto digitalizovaných dat prostředky umělé inteligence ve prospěch zajištění efektivního chodu společnosti v případě další krizové pandemické situace. Takže se můžeme těšit na další světlé zítřky před námi. Já tomu říkám Big Brother na steroidech. Další otázka. Spousta lékařů upozorňuje, že pacienti mají různé obtíže, kdy se těžce diferencuje, jestli šlo o následky covidu nebo vakcinace. Mluvil jste ve sněmovně o tom, že se většinou potýkají s tím, že vidí vyšší zánět myokarditidy, trombózy a embolie. Problematická jsou neurologická onemocnění jako různé parestézie nebo mravenčení těla. Objevují se dokonce i nemoci neurodegerativní a to roztroušená skleróza, případně tinnitus, autoimunní nebo onkologická onemocnění s tím, že jste zmínil pojem turbo rakovina. Existuje například nějaké relevantní vyhodnocení dopadů covidové epidemie z roku 2022 a první poloviny roku 2023? Údaje, které jsem uváděl, odpovídá doktor Zlínský, vycházejí jenom z pozorování a zkušeností některých kolegů lékařů v nemocnicích a ordinacích. Odvážnější část z nich vystoupí právě na avizovaném semináři, kde budou své zkušenosti uvádět, a to včetně konkrétních případů. Vše čeká na statistické zpracování prostřednictvím studií nejlépe nezávislými odborníky, nikoli lidmi, kteří si přejí kýžený předem očekávaný výsledek. Ministr zdravotnictví, vlastně mil Válek, elegantně vyměnil ředitelku Sůkl. O čem to svědčí? To je další otázka. Pan ministr Válek šikovně využil konce jejího funkčního období. Vyčítal paní ředitelce problémy se zajištěním dostatečných dávek penicilinu do České republiky. Jestli je to ten pravý důvod, to se snad dozvíme v blízké budoucnosti. Mělo by nás také velmi zajímat, jak dělal Súkl reálnou laboratorní kontrolu jednotlivých šarží vakcín proti COVID-19 a analýzu nežádoucích následků těchto šarží a z toho vyplývající doporučení k patřičným opatřením v době vrcholící vakcinační kampaně. Rád bych věřil tomu, že měli vše pod kontrolou. Další otázka zní: Dopady koronavirové epidemie z loňského roku mohly mít vliv i na porodnost? Jednoznačně se snižuje a stále hledáme důvody. Váš názor? A zde doktor Zlínský odpovídá. Jak jsem řekl při svém vystoupení, tak doufám, že to není následkem vakcinace proti COVID-19. Pokud by to bylo následkem vakcinace, tak je otázka, kam až může úhrná plodnost klesnout a jestli to bude stav trvalý nebo přechodný. V každém případě bychom měli pozorovat podobný efekt, i v dalších okolních zemích. Podle mých zpráv se to zásadně týká spíše severněji položených evropských zemí. Mluvil jste i o tom, že se některé šarže, co se týká vakcinace, chovaly jinak než jiné. Věříte tomu, že v tom někdo časem udělá pořádek? V tom se musí udělat pořádek a jasno, jinak se možné chyby budou s velkou pravděpodobností opakovat, a to s možnými velkými následky na zdraví našeho obyvatelstva. Léčebné metody založené na umělé cílené modifikaci nukleových kyselin, Bílkovin a jiných biologicky aktivních makromolekul se budou raketově rozvíjet a je nutné si nad tím vývojem udržet celospolečenskou a odbornou kontrolu. Dále bude třeba získat ztracenou důvěru části veřejnosti v tyto metody. Realizace nápadů na povinnou vakcinaci těmito látkami mohou dokonce vyvolat celospolečenský chaos. A rozvrat skrze zarytý odpor podstatné části obyvatelstva. Od války jsme slyšeli, že COVID je tu stále, umírají lidé, takže je potřeba se nechat očkovat. Samozřejmě, nemocnice už jsou na to připraveny. V České republice je k dispozici už nejnovější typ vakcíny, upravený na nejnovější varianty viru. Odpověď. A právě proto by mělo být jasně řečeno, které kategorie obyvatelstva by se měly očkovat genetickými vakcínami, pokud vůbec některé, jak dlouho vydrží ochranný efekt vakcinace vzhledem k ochraně před projevy nemoci a jaká je pravděpodobnost. Zamezení úmrtí vakcinované osoby na onemocnění, proti kterému je vakcinována, a dále zda vakcinace zamezuje šíření daného onemocnění v populaci. Je nutné seznámit veřejnost objektivním pohledem na charakter a množství nežádoucích účinků genetických vakcín. A to nemluvím o tom, že spousta z nich nebyla pravděpodobně vůbec nahlášena. Pro RNA věry platí, že jakýkoliv nejnovější typ vakcíny rychle zastará z důvodu rychlé změny jejich genetického složení prostřednictvím náchylnosti molekul RNA k mutačním změnám. Další otázka. Vše bude podle vás směřovat k použití DNA vakcín, nových konstruovaných proteinů a je potřeba zajistit, že budou produkty bezpečné. Co se poučit od imunitního systému? Náš imunitní systém, odpovídá doktor Zlínský, je velmi sofistikovaný orgán který nás brání před různými patogeny ze zemního prostředí, ale i před škodlivými změnami charakteru nádorové transformace vlastních buněk. Má silné a mocné nástroje, jak se s tímto vypořádat. Takže hlavní boj se odehrává na frontě informační války, kdy patogeny se snaží různě maskovat a skrývat, či používají metodu masového útoku. Na druhou stranu imunitní systém nesmí napadat vlastní zdraví, buňky, protože to vyústuje v rozvoj autoimunitních onemocnění. Proto má několika vrstevnou signalizační Strukturu, kdy si ověřuje, že napadení organismu je skutečně tak vážné a že musí spustit celkovou a rozsáhlou imunitní reakci, která ovšem může s určitým procentem pravděpodobnosti poškodit či zahubit napadený organismus. Imunitní systém. Tedy opakovaně vyhodnocuje nebezpečnost cizorodé látky, jednak vzhledem ke získaným zkušenostem jeho předků, ale musí se vypořádat prostřednictvím specifické imunity i se zcela novými variantami patogenů, které vznikají v jeho okolí. Děje se to tím, že imunitní systém si sám vytváří jakousi genetickou hrou v kosky molekuly, které jsou schopné jakoukoliv nově vzniknou makromolekulu na povrchu patogenů identifikovat. A je schopen si uložit do své individuální paměti informaci, jakým způsobem rychle a účinně reagovat na patogeny, aniž by došlo k rozvoji masivní imunitní odpovědi. Pokud si tedy vezmeme poučení z imunitního systému, je třeba být stále ve střehu, mít skvěle zpracovány a vyhodnoceny předchozí pandemie, vyhodnocovat rychle aktuální informace vzhledem k předchozím pandemickým událostem a vždy reagovat tak, abychom minimalizovali poškození celého systému, jak patogenem, tak hlavně protiopatřeními. Bude nutné velmi pečlivě zvážit jednotlivá protiopatření, aby nebyla přestřelená a společnost poškozující, což době společenské paniky nepřipravené společnosti je velmi problematické. Dále je třeba myslet směrem do budoucna a uvažovat o možných potenciálních nebezpečích a vyvodit z toho určitá preventivní a ochranná opatření. V současnosti mám na mysli hlavně nebezpečí genetické manipulace s mikrobiálními patogeny a jejich nechtěný únik nebo záměrné vypuštění. Mimochodem, nemocnice teď řeší dohromady opět hned několik problémů, například s personálním zajištěním kapacitami pro nemocné, odchodem starších lékařů do penze, protože mladí nemají samozřejmě až na světlé výjimky zájem zůstávat v regionech. Evergreenem už je nedostatek základních léků, kdy ministr Válek už slíbil vytvoření vlastní výroby penicilinu v Česku s termínem, který se krásně kryje s datem příštích parlamentních voleb. Co k tomu říci? Řešení problému našeho zdravotnictví do budoucna se začíná jevit jako kvadratura kruhu a odkládá se na neurčito, pokud to nějak ještě funguje. Převedení výroby strategických léčiv do České republiky nebo Evropy se také jeví za současné situace globalizované ekonomiky a přeregulované ekonomiky EU zelenými nesmysly jako velmi problematické. Bohužel panu ministru Válkovi jeho plané sliby již nikdo rozumný nevěří, i když by si mnozí jejich naplnění přáli. Pro žádnou vládu nebude jednoduché se s těmito výzvami vypořádat a budoucí ministr zdravotnictví bude muset mít schopnosti supermana. Další otázka. Do jaké míry vědecká komunita v praxi v Česku reaguje vhodně na změny, které se týkají vývoje biotechnologií s využitím v zdravotnictví? Vědecká lékařská komunita reaguje s nadšením, odpovídá dr. Zlínský. Otevírají se nové možnosti léčby dříve neléčitelných vzácných nemocí prostředky individualizované medicíny na míru. Zde je asi nadšení na místě, ovšem cena této terapie je zatím astronomická. U masivního použití těchto technologií k vakcinaci a prevenci nemocí u zdravých jedinců bych byl mimořádně opatrný. Jiný o něco odzvážnější přístup lze použít u nevyléčitelných a těžce vyléčitelných pacientů, ale samozřejmě po jejich náležitém poučení a souhlasu. Pokud ne všemu, úplně rozumíme a hrajeme si na bohy svými neuváženými zásahy do systému, které se ustanovovaly stovky milionů let v průběhu evoluce tak nás příroda může dříve či později velmi nepříjemně překvapit a nachytat na hruškách. A nyní si pustíme převzatý pořád z YouTube Tomia Okamury. 100 miliard korun pro Ukrajince a zároveň zvýšení daní českým občanům. Takže toto je sdělení Tomia Okamury, předsedy SPD a publikoval to dnes na svém YouTubeovém Profilu. SPD je jedinou parlamentní stranou, která odmítá posílání zbraní na Ukrajinu, protože chceme mír, my nechceme bídu a válku, chceme mír a prosperitu. A, a, a vidíte, že za ten rok se nic nikam neposunulo, zbytečně umírají lidé, zbytečně umírají i mladí lidé, lidé na Ukrajině, na, na obou stranách. A já za sebe říkám, že co se týče České republiky, u nás je teďka na nebo pod hranicí chudoby žije přibližně 3 miliony našich občanů. Je to třetina obyvatel České republiky. Fialová vláda zadlužila Českou republiku neskutečným způsobem na Ukrajinu a Ukrajincům už poslali přes 100 miliard korun. A právě o těch 100 miliard korun teď od ledna budou všem Čechům zvyšovat daně. Já říkám, že je to špatně. Pro mě je český občan na první místě, já chci, aby Češi měli více peněz, to je program SPD, Češi, aby měli více peněz, bezpečí a správnosti. Fialová ukrajinská vláda to eh, ovšem nadluk samozřejmě, protože se... Eh, prostě naši republiku zadlužili nehorázným způsobem. Poprvé dluh České republiky překročil letos tu magickou hranici 3 bilionů korun. Za čtyři roky fialová vláda zadluží naši republiku přes 1,2 bilionů. No úplně neuvěřitelný čísla house numera. No a všechno, no a pak ty peníze poslejí na Ukrajinu. Takže pro mě jsou čeští občané první místě, říkám jasně, už ani halíš Ukrajině. Já chci dávat peníze českým občanům. Jak vnímáte argumenty, velmi často je silné o tom, že když nezastaví svět Putina na Ukrajině, půjde dál. V danou chvíli, kdy se bavíme o té pomoci Ukrajině, já samozřejmě nebudu teď stát ani na jedné straně té barikády. Jak tohle vlastně vzít, jak tohle vlastně lidem vysvětlit v Česku je pro ten argument nějaký důkaz, nebo je jsou to nějaké doměnky? Já jsem nikdy žádný důkaz pro tento argument neviděl. Naopak to, co vidíme, když už tedy jste zabrousil do vzdálení do, do zahraničí tak e, za zády, nebo ne za zády, e, před zraky zaslepených e, aktivistických politiků se, se dohromady dává obrovská, řekl bych, protievropská a protiamerická fronta, je to BRICS, kdy se dohromady dávají země od Rusko, Čína, Indie, Irán, m, e, Turecko, Egypt, Brazílie, Joafrická republika, země, e, které mají obrovské množství obyvatel, obrovské množství surovin. A víte, co je spoluvě a řekneme si na nenávist vůči, vůči politice Evropy a Spojených států. A já si myslím, že bychom měli otevřít oči, protože nám ujíždí vlak. Já neříkám, že, že, máme být slepí k nějakému bezpráví, ale to, proč Fiala, Fiala, premiér Fiala, Fiala vláda jenom tento týden zostudila celou Českou republiku dokonce dvakrát, kdy dvě ropné velmoci, Saudská Arábie a následně Nigerie, zrušili den předem schůzku e, s českou vládou, protože prostě jsme k smíchu kvůli fialové vládě. Dlouho připravovaná schůzka, kde chtěla, kde chtěla Fialová vláda v Saudské Arábii dojednávat ropu za, e, za, tu ruskou, kterou Fialová vláda chce odmítnout, tak samozřejmě Fialová vláda není schopná dojednat tu alternativu. A Fialová vláda je k smíchu. Mimochodem, Saudové, jako mimo jiné, uvedli ten důvod, že e, neuvážené výroky ministrině obrany Černochové, která celá hloupě řekla, že Česká republika by měla vystoupit z OSN, čím by jsme mimo jiné přišli o všechny ty památky UNESCO, díky kterým jsou velké příjmy pro Českou republiku cestovního ruchu. E, takže, e, takže já říkám, Evropě prostě bohužel ujíždí vlák. E, já říkám, že je potřeba dělat pragmatickou obchodní politiku, protože s Ruskem, jak víte, ve velkém obchodují i západní demokratické země. Rakousko od nich bere energetické suroviny, Německo samozřejmě, jako není to jenom Maďarsko. Podívejme se na Rakousko. Jako Rakousko normálně obchoduje ve velkém i další západní země, obchodují s Ruskem. Jenom česká aktivistická vláda. Zároveň ale odsoudili, odsoudili agresi, ale česká aktivistická vláda poškozuje Českou republiku. Máme nejdražší ceny energii ve střední Evropě. Máme dražší ceny energii než Rakousko, Polsko, Němec, Polsko, Slovensko i Maďarsko. Dokonce Maďarsko mají čtyřikrát levnější plyn podle Evropského statistického úřadu Eurostat než má Česká republika. Čtyřikrát levnější, slyšíte dobře. To je neuvěřitelné. jako jo. A aktivistická tady paní Pekarová s panem Rakušalem a s prejem Fialou, kte kteří v životě nedělají mezinárodní biznis, to, je to že jo, škodí, kde můžou, ale vy všichni, i posluchači rádia prostor, to těžce platíte ze svých kapes. Já jsem proti tomu. Uh, mimochodem, uh... Máte vy možnost o tomhle všem mluvit přímo s premiérem nebo s ministry? Poslouchají argumenty, které máte vy? Každý má svůj názor, tak naslouchají argumentům, které říkáte? Já jsem takového srabáckého premiéra ještě musím říct v životě neviděl. Ne, že bych byl v politice tak, tak dlouho, jako právě, právě například Petr Fiala a další, protože já ho opakovaně vyzývám, v televizi Prima jsem se domluvil, že kdykoliv nás vezmu do partie, já jsem ho vyzval opakovaně, už půl roku vyzývám premiéra Fialu do duelu. Do duelu v partii na Primě. A on mi to slíbil před svědky. Slíbil mi to před mluvčím vlády, tím panem Smolkou a před naší mluvčí. Jo? Takže na osm očí mi to slíbil v přípravné místnosti televize Prima, ale on tam šel do, do, jiného pořadu, že půjde do duelu se mnou jako předseda opoziční strany a předseda vlády, aby jsme si v přímém přenosu, paní Tománková by to moderovala, uh, že ta moderuje party, tak aby jsme si mohli v přímém přenosu argumentační souboj, argumentační demokratický souboj dát. A on se bojí. On se bojí. Já už jsem mu to několikrát připomínal, slíbil to. A není to chlap s koulema, což jsou slova ovšem uh, ex-premiéra ODS Mirka Topolánka, takže nejsou moje slova, to jsou slova předchůdce, předchůdce pana Fialy a spolustranníka. A prostě se bojí, my máme za premiéra Sraba který se odmítají prostě, prostě diskutovat. Takže jak mu to mám říct, když on odmítá? Tak uvidíme, není všem konec, třeba takové pozvání přijme, nebo bude nějaké šance. Já připozvání. si myslím, že je to marný, že se bojí a nemá argumenty. Každopádně předpokládám, že kdyby byl v takovém duelu, jistě by vám řekl to, co uh, zaznívá často, že díky jeho vládě jdou ceny energii dolů a že díky jeho vládě jdou ceny potravin dolů. Viděl jste video na Twitteru, jak jaké měl uh, v minulých hodinách o tom, jak nakupoval v Německu v uh, supermarketu, pak v Chebu, pak porovnával ty ceny. Dospěl k tomu, že je tady v Německu v a mají tam větší balení. No tak uh, fialová vláda uh, tím, tím videem, že po mnoha a mnoha letech uh, nám tady oznámil, že, uh, že v Německu jsou kvalitnější potraviny za příznivější ceny. Uh, to jenom svědčí o tom, jak je celá fialová vláda včetně premiéra odtržení od reality. My to přeci všichni víme dávno, i naši voliči, proto SPD už mnoho let prosazuje aby se zrušila dvojí kvalita potravin, aby z nás přestala, přestali západní země a Evropská unie dělat odpadkový koš, ko, konkrétně z našich žaludků. No a samozřejmě Fiala vláda tomu brání, protože asi to víte, že že právě, právě Evropská unie umožňuje tu dvojí kvalitu potravin. To je neskutečná banda, jako, protože zdravé potraviny níz a kvalitní potraviny, to je elementární věc, o kterou SPD samozřejmě usiluje. To znamená to, co předvedl premiér Fiala, že si šel po několika letech nebo po, zjistil po deseti letech, je, jaká je kvalita a ceny potravin v Německu, ještě by měli do Polska teda, tam asi ještě nebyl. Teď je, to je tak směšný. A teďka, jestli jste viděli to video, vy jste evidentně viděl, já bych očekával aspoň na závěru toho videa, kdy se teda vrací, nebo je v tom německém supermarketu, že navrhne nějaké řešení. On ale žádné řešení navrhl. To je tak on řekl, že vláda nemůže úplně tlačit, ale že bude dělat vše proto, aby motivovala a... Samozřejmě, že může tlačit. Je, je, potřeba, je na to páka? No jasně, je potřeba zákon o cenách, který přeci tu regulaci umožňuje. A druhou věcí je, když se podívejme do Polska, a SPD už to říká od lonského roku, snížit DPH na potraviny na nulu. Poláci to udělali tam je DPH na portály na nulu, je to jeden z důvodů, proč je to levnější. A například Portugalci před několika měsíci snížili DPH na nulu, na, alespoň na vybrané základní potraviny. Jsou to obě dvě země Evropské unie. No, takže ať z nás pre premiér Petr Fiala, ať přestane dělat z občanů užiteční idioty, když to jde. Jako jsou na to jasné páky a sousední Polsko snížilo DPH na potraviny na nulu už před víc než rokem, před rokem a půl. A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a na příště naslyšenou.